Ahoj, tady je Apple a Ferrari. Zase vás vítám u dalšího let's play na hru Team Fortress. A je tady s náma host, který se tady hraje na neviditelného. Pozdrav. Čau. No, to je. Jmenuje se... Ne, moje teleporty! No, hrajem tady za inženýry, tady něco mám postaveno, no. Ne, ono mi to... super. To dáme trošku vypastit. Moc! Oh, to je sniper. Normální sniper. Do prdě, oprav mi to! Nebo. Zabil jsem toho. Ten to si ty je to portlo na spawn. Ne, ne, mi to portlo do vody někam. No to je ono, no, to je u věže. Tak. Já si na spawn. No nechceš na spawn. Happy tady s náma teď bude točit, to je můj dobrý kamarád, viď, Happy? Mhm. Ano, teď hrajeme spolu na šejku. Ne. Jaký fishkill? Fish. Já nenávidím fishkill. Co to je fishkill? No zabij takovou blbou rybou. Jo, tu ten fishkill, už vím. Hej, dobrý port, ten budu využívat. Ten můj? Mhm. Jo, dík. No. No tak mně se hodí, protože já jdu... Dneska by měl ještě být jeden let's play, na co, jo, na multiplayer na Minecraftu, to budeme jenom já a Happy, občas se připojí Apple, veď, Apple, jo. Tak, nevidíte nic na... No, tak, chceš Apple pomoct? Počkej, no. Hele, sniper, backstep. Dělej, backstep, dělej, backstep, backstep. Tak, další sniper, prosím. Ne, snipery nerad. Sakra, scout, kašlat na něho. Kakat, anebo šmoulit na něj, šmoulit na něj. Hele, soldier, doufám, že mu dám backstep. Holy fishkill. Holy fishkill. Ne, sakra. Ty jsi ale fish troll. Ježíš Ferrari, proč tady máš tu sentry, no? Nebo to je... Ne, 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 ti bude mě. Ty, jo, dobrý, ještě tady ten portál. Tady jsou vytyť nějaký. To, kde seš? Nic, už mě dva dominujou, no super. Dominuce. Tři mě dominujou. Já mám lagy. No, protože Apple-ovo výkonný počítač je na 31 fps. Promiňte, mě jsem si musel zakašlat. Promiňte za sprostá slova, ale při téhle hře... No, ne, je, takhle. Ferrari jdu taky postavit port. Time has been added. Vidě ple. Jo jo. A ještě, já se topím. Mám rád snipery kempící. Já ještě budu pak točit ty, Assassin's Creed, Bionic Commando. Ještě budeme točit taky. Vidě ple. Jež, zabil jsem scouta. Dík. To povede málo kdy. Happy Mane, ty hoříš. Kurně, já taky hořím. Happy Mane, ty hoříš. Já taky hořím. Já jdu za... Čau, Happy. Já jdu za skoku. Ano, náš malý cikánek Happy. Ne, on jenom se proměňuje. Kdo mi zničil? Kdo mi nic nezničil? Apple Ferrari. Co? LOL. Jsem se pomstil. Co nedá, když mám 70. Moje luxusní puška. Jo, nejlepší bylo na tom prvním videu. Já tady vypiju své nové pitíčko. A dej, jestli tohle ještě nikdo někdy v životě uvidí, tak nám něco napište do komentářů. Nebo aspoň se podívejte na to video. Ne, kecám. Ne, ne, ne! Zasahanej heavy. Zasahanej heavy! Ne, sakra! Kurňa jist. Nemám rád... Apple byl scout? Co? Aha, Apple je scout. Apple, ty jsi scout? Tak mám jít za inženýra. Jo, pojď. OK. Jo, rád. Tak, Happy. No, já to tko... Co mě to ale leči? Já mám teďko hodně lagy. Ano, na Apple-ovo výkonném počítači.
jsem to říkal. Já vždycky stojím na místě chvíli a potom mi to vždycky jde úplně samo. Apple teď nebude točit, protože nemá výkonný počítač. Ale bude točit potom. Ne, nerozbít, fujky, nemám raz rád. Počkej, to není můj telefon. No, a mě se... Mě se seklo TF. Mhm, no, výkonný počítač. Ano, Apple, tak teď Apple vypadl ze hry, tak teď tady budeme jenom já a Happy, věď Happy. Jsem zabil ho. Yes, mám sentry 0 na tom. Kde? Tam na tamtom control pointu. Na tom druhém? Mhm. Když postavíš ten teleport, máš ho vykuněnej na max, jo? Já nemám železo na to. Tak pojď semka a postav mi ten senzor. Jo, hned já se tam... Zbláznil si, myslíš, má tvojich železo? Jo, co to bylo? Fuj, něco mě poustalo do prdelky. Co to bylo? Fuj. Ne. Sakra. Mám to tam odnes ještě? Nesu dispenser. Ne. Sakra, teď mě to všechno zničil Spy. Podívej se, teď se dívej tam nahoru. Teď tam bude samý, že mě to sapnu. A teďka, jo, teď to bude. A teď. No, viděl. Ty vole. Něco jsem ti uchránil, teleport. To je fakt hodně, ne? Já jdu s tou mou super čupr divnou bazukou, která je blbá, no, prostě. Počkej, ne, pojď ještě za toho. Já tady mám náhodu. Tak jo, já jdu tak, já jdu za... Já když tak půjdu, já už se spouští to. Tovko, já jdu asi za snipera, nebudu snipit, já budu za spaje. Teď tady nikdo není za spaje, takže to bude lehčí. Na sniperově to budu, když máš to proti backstabům, že nemáš tu minigun. No, ale zase výhodný, že když na to budou, nějaký cikání, tak to ochrání. No zase, ale když máš maší, tak s tou nemůžeš střílet bez toho. A jo, to je jasné. Kdybyste nevěděli, o čím se bavíme, tak se bavíme o zbraních. Na TF-ku. To asi musí vědět, když se dívají. No co? Je, jde se zapíkovat. No, zítra je dobrý den, že jo? Jo. Lol. Zítra je dobrý den. Nikoho jsem zabil a zabil jsem i sebe. Jak dlouho už točíme? Stejně už tu novej nějakej nejdraka tomu. Kurňa. Mně to teď vůbec nejde za nic. Mně taky ne. Jak dlouho točíme? Já nevím, kdo pustil stopu. Chviličku, když jsme teď začali. Jak dlouho začali. Nevím, 10 minut, půl minuty, 5 minut, spíš 5 minut to bude. Čau, Happy. Ano tak, sentry no. Ferrari je za Sojera. A do komentáře nám napište něco o Číně. Ne. Spíš prostě. Nesnáším spáje! I love spáje. Happy jdem za spáje. Prej, nesnáším spáje. Yep. Happy jdem za spáje. Tak ty mě nasrali, vy mu tak za spáje nemůžem. Medic? Jo, Happy má dobrýho medika. Já mám taky už novou na medika. Já nemám na medika nic. Já jdu za pojera, za toho mi to jde dobře docela. Já mám na novou na to healování. Jo. Tak teď jdeme někoho zabít, viď? Trefím. Tak budem točit ještě tak 10 minut. To díl. To by bylo krátký video. Headshot. Fuj, se tě rozbíjí něco jiného. A co? To se neříká. To jsou hambitý slova. Proč? Ale proč ne? Headshot.
O, kdybyste se ptali, tak už mám všechny achievementy. To je všechny, jo. Jak to, že mě nehejuje medic, to je no, hlasný. Úplně všechny, no. Ferrari ti to dosvědčí, že mám úplně všechny. Jo, má všechny achievementy. A že jsi je dal přes ten server. Ne, on si je načítoval. No, a to je přes ten server. Ne, on si stáhnul na to program. Aha. Já vám to, dáme vám to do popiska, když to... Ale no co? Ne, ne, ne. Hackování by se nemělo šířit. Je to blbost. Vždyť já nehackuju. No to, no, to je úplný, no. A co, co si myslíš, že je to giveování, GIF achievement. Ne, ne, to ne. Žádný GIF? Bylo na forum. No zabij ne, Ferrari. Koho? No toho Heavyho. A kdo natáčí Ferrari? Stačí. Jo, co? Jo, stačí. Kdo natáčí Ferrari nebo Apple vlastně? Já. Pepo, já už jsem připojil na server. Za tebou. Dík. Applovo výkonný počítač. Ne. Mě zabil Rolo. Tak. Je to mi vůbec nedá, co to smíchu? Je. Vám vůbec nemluvím, ale já jsem prostě zežraný do hry. A já chci medika. Ej, nevezmeš ty heavy, jo? Abysme to navázali na to. Já si klidně vemu medika. Medika. Leo Ferrari? No, co je? Hej, Ferrari, za co jsi dostal tu zbra? Jakou? Za co jsi dostal? No, tu na inženýra. Sám od sebe přišla. Jo. Čekám, a hrál si hodně za inženýra. Nehrál. Ne. Váša. Váša. Kdo je tady dobrý? Zampon. Ty vole, ne. Hej, mám i brčárč. Hm. Tak já jdu za Heavyho. Ferrari nechci. Uberchar. Dík. I connecting. Jo, ty máš ten hrozně dobrý, ten quick fox. No. Jasně, quick fox. Zabij ne, pozor, to je spy za tebou. To je spy za tebou. Je to spy. No, já to můžu, ne? Když mi tam ten debil vypraští. Přežil jsem. To si už podpůj. Bio, nic vám dostali. Za tebou. Přede mnou! No předtím to bylo za tebou. Pozor! A... Takže budeme točit tak do... Auze, nahoře na tý věží. Tady dole, dole! Proč mi budem to backstepy? Kde je Ferrari? A se plem. Ach jo, no já nevím, co byste chtěli vědět, jdem tady chodíme s Happym a jdeme střílet. No. A když bude hodně odběratelů, tak uděláme někdy vlog. No tak, Nada. Jenom ty uděláš vlog. Já? Ne. Tohle nejde. Ne, já jsem měl i brčát. Asi jsem ho měl spustit, že? No to asi trošku jo, no, by to chtělo. Tak proč neřekl? Ibrchur! Hej, Ibrchur. Tak, co bychom ještě řekli k divákům? Jo, že budou každý den vycházet videa kromě víkendu. A jo, o víkendech taky budou. Nebo, ne, to nevím, jestli zvládneme pravidelně, no. O víkendech to bude jenom... Zahrajte tam. Takže furt. Ne, já to nejde. Do prdele! Jsem neměl Ibrchurč, jinak by ho dal. Už do... Hej, mluvíme k divákům, ale zase nevnímáme hru, tyjo. Promiňte, ale mě prostě naštval ten spy prostě mi dal backstep. Já jdu za spy. Já mám taky ten výchozí. Ježišmarja, mluv slušně! Jak se ne? No, pát, všichni jste prohráli. Aha, dobré. Ne.
Ale skoro i brčarč. Pozor, tam ten sniper. Hej, to tady mi je jeden spy. A vidím tady nějakýho heavyka. A je to nějaký jab. Mě dominuje. Jepi. La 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 la. You did well. Je zase za něco jiného. Přesně. Jde, zkusíme oba ty spáje. Teď je plno ze spáje, teď můžu. Teď jsou tři spájové. Aha. Jo, dobré. Kde seš? Já? Teď, tak půjdeme spolu, jo? Jdu po trubím. Já taky. A jdeme kempit na spawn. Promiňte, Applovo výkonný počítač teď načítá TF-ko. Teď já už hraju za spáje, tak já nevím jako co kecáte. Jo, Apple je tady, pardon. Tak se ani nepřihlásil. Já jsem říkal, že už jsem se připil, to jsem se tak nějak... Tak na mě dominuje. Co jsi říkal o těch prstů? Oh, teď mi máme... Ježíši Maria! Já se tak nemám rád. Tak, promiňte, mě nenaskočilo to. TF-ko. Takže já se tady s tímhle tady s váma skončím na Minecraftu, na mém singlu. I s Happym, viď Happy? Mhm. My se tady s váma loučíme a uvidíme se u dalších videí. Ahoj!